A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Soňa Norrisová. Soňa Norrisová je herečka, ale taky zpěvačka, Slovenka, ale taky Češka, nebo Slovenka aktivní v Česku a Češka aktivní na Slovensku, no ale tak jste Slovenka, že jo? A teďko vlastně v novém seriálu tady televize Prima, VIP vraždy. Tak. Jmenuje se to správně, to VIP řek? Vraždy. A prosím vás, tam je zajímavý, vy tam hrajete spisovatelku, která jako se nějak motá kolem detektivních příběhů, ano, že? Ano. A tam jsem si všiml, tady máme možná z toho nějaký fotky, to je takovej, no tady, to, nevím, jestli se mně to zdá, možná jsem zešílil já, ale já mám pocit, že u nás vždycky, když žena hraje něco, co je spojený s detektivkou, tak má brejle, povinně. Ale možná no, se mi to zdá, viděl jsem nový nedávno jiný seriál, jiný televize. Materiál, obsadní. A určitě by nevadilo, kdybych si dělala rešerše zrovna na oddělení vražd. Zajistím vám volný přístup na oddělení a možnost být u případu spolu s Beranem. No, ne, ale to je možná jenom taková moje nějaká... Ale tak ty spisovateli já asi, keď stále pozeraju do počítače ty malé písmenka, tak jsem tam zrát asi... Já celý život koukám do počítače. A těž nosíte brýle? A nic nevyšetřuju v brýlích. Dneška. No ne, ale tak mě to jenom zaujalo, že to je možná jedno z takových zvyklostí, že žena, která je jaksi spojená s nějakou racionální... Tak ale vyzerám v nich dobře, ne? No to jo, děkuji. To vypadáte dobře. Ne, to nic proti tomu, že byste vypadala špatně, ale že mně to přijde, že vždycky, když je to spojený se zločinem, nebo s detektivkou, nebo s vyšetřováním, jste že brejle, státní zástupkyně taky brejle, jasne, že to je jasne. Taková... Dodává to takovou jako... Ne, to je přežitek. Víte, je přežitek, jako. Tak. Oni dneska vypadají velmi půvabně, jako manekýny, a je to přitom státní zástupkyně, že jo? Uh-huh. No, ale prosím vás, tak vyhrajete často tyhle ty detektivní ženy, nebo ženy spojený s tou detektivkou, všimla jste si toho? Tak ale většina seriálů se točí z tohto prostředí. Jo? Uh-huh. Když si to zoberete, kriminalistika, alebo doktory. Nebo oni říkají, že to je trend, že lidi na to rádi koukají. Je to pravda? Mm-hmm, asi ano. Asi ano, no to koukají na to dost, myslím, no? Že jo? No, no, no. A tady je VIP vraždiči, tam se vraždí jako důležitý lidi. Ano, velmi důležitý lidé se tam vraždí. Hej. Ono v Česku je to trošku problém. Čo? No to VIP, že jo? Aha, ako to myslíte? No tady se říká VIP kde komu, znáte to? To je pravda. Jo? A co to tam je jako za lidi, co se tam vraždějí? Tak je to z prostředí a takých jako známých prefláknutých lidí. Prefláknutých? Prefláknutých, ano. Či už jsou to herci, speváci. No, tak jsme tam, co jsem si myslel, no. Ale to nemusí být někdy VIP, že jo? Přesně tak. No, ale tak ono to zase je pravda, že to vždycky přitahuje větší pozornost, než když zabijou nějakého neznámého potulkáře, že jo? Hej, hej. No a vy ještě k tomu máte to cestování, to musí být obzvlášť teda náročné. Ne, že bych to neznal, já taky si jezdím na Slovensko, ale je to... Ale tím, že jezdím tím vlakom, tak ta cesta tím vlakom je velmi pro mě příjemná, protože tam mám svůj čas, ano. Tam nic nemusím ani nemůžem, takže tam si robím svou kanceláriu, pročítám si... Ano, já to ale... samý, pokud to jde, a taky už jsem nedávno jednou volal, že nedojedu, protože jsem zůstal asi 40 km od Prahy. Ano, a to se může stát, hej. A s tím vlakem je to jistější teda. No. No ale je to zápřah, je to pár hodin, že jo, 4 hodiny, 4,5. Ano, tak časové je to náročné, ale zase až tak často nechodím. No a doma proto... Mají pochopení. Mají, jo. Mm-hmm. No ne, tak vy často keby nejste... Keby nemali, tak to asi nerobím. Často nejste doma, že jo? Tak v tom lete je toho najviac a tam je dobré to, že vlastně v lete už malý nemá školu a může za mnou prísť. No, my jsme spolu mluvili tady asi před 7 nebo před 8 lety, že jo? Ano, ano. To byl malej, úplně malej. Ano, to bylo úplně teď už je malej velký, ne? Kolik mu je? Už má 10. 10. No, jak to s ním vypadá? Dobré to s ním vyzerá. Hodnej? Hodnej, poslušný to preháňám, ale mám, jako, myslím si, že mám velmi dobré dieťa. Prosím vás. No. To je ale překvapený. Nechcem být naivná, ale myslím si, že hej. Jako hodnej je? Ano, ano. Je veľmi, dokonca on je až tak empatický, že každá učiteľka, kde bol, či už to bolo v materskej škole, alebo v jednej škole, druhej škole, alebo prechádzala zo školy do školy. Jo, tak jak to prečo prechádzal? No, z takých ako praktických dôvodov.
Jo. Ale... Protože ho tam nechtěli, tak jsi to prakticky dala do druhý. Ne. Jiné důvody. Ale vlastně vždy mi učitelky povedali, že jsou strašně rádi, že ho tam mají, že je nesmírně... Vám říkali o tom vašem synovi? Ano, ano. Jsem v životě neslyšel o svých dětech. No a je to, pro mě je to velmi příjemné, lebo naozaj nezávisle od seba mi to povedali všetky ty učitelky, že jsem strašně ráda, že ho tu mám. A není on šprt jako, nebo něco? Není vůbec šprt, ne. Vůbec. A je to i raubíř, jakože je to zbojník. No. A v který sedí lavici? Posledné, lebo je největší. Poslední, jo? Mm-hmm. Tam je taková předpřípravka. Ale pak hvězdy sedějí v první. On by chcel sedět jako viac vpredu, ale vždy ho posadí dozadu, protože cez něho nevidí. Jo, on je takhle velký. Velký ještě, je, velký. Jo. No a cvičí, sportuje. Športuje. No, on je vzorně už takový. No. Vzorně už nie je, ale jako baví ho šport. Jo? No. A takový poslušný k vám je? Tak nie je vždy poslušný, je to normální dieťa. Počkejte, tak je mu 10, jste říkala? 10, no. No tak to je ještě šance, že bude jako normální, ne? Hej. Je pravda, že minule vám prvýkrát oklamal. Jo? Mm-hmm. No tak začíná, je mu 10. Ano, tam mi padly iluzie. A prosím vás, jak nebude... vás oklamal? To byla blbosť. Povedal, že... Pýtala jsem se ho, že či mám mobil, lebo jsem mu zakázala nosit mobil na záchod. A proč? A... Protože tam tráví potom velmi dlhý čas. No, tak si tam chodí vyřizovat věci, ne? Nepotřebuje, aby matka stála vedle a poslouchala, nebo mu koukala do pusy. No je fakt, že odkedy dostal mobil, tak tam naozaj tráví příliš veľa času. No, tak ale potřebuje rada, pokojík nejako... na toho. Ano, ale to mají to mám pocit, že většina chlapov tam tráví veľa času. Máte pocit? Aha. Jste měla smůlu na chlapy. Fú, a to je téma. No já ho jsem nezavlekal, ale... No ale když se vrátím tomu, že no, má jakože oklamal, jsem se ho pýtala, že, lebo jsem mu zakázala už nosit teda ten mobil a když jsem se ho pýtala, že či ho má, povedala, že nie. No. A potom pýtam, že kde ho máš, tak povedal, že nevím. Tak hovorím, že kde ho můžeš mať, že ja ho potom najdeme, mami. A když vyšla zo záchoda, tak hovorí, že pozriem se v kúpeľni a potom tam v tej kúpeľni jakože... Akože hľadal, samozrejme, že ho mal pri sebe, tak som prišla za ním, že počúvaj, ty si mal ten mobil pri sebe. A už nahodil také tie oči, kde som vedela, no. Že naozaj. Tak povedal, že áno, že mal som tam ten mobil. A že ty si mi klamal do očí, Michálko, že my sme sa dohodli, že mi nebudeš klamať nikdy. A tak som mu vysvetlila, že sklamal no, ale... moju dôveru. A to ako bolo to veľmi, veľmi ako dramatická chvíľa. V Norsku by vám ho odebrali. Protože dítě, když si chce telefonovat v Norsku, tak si může ano, telefonovat, kde chce. Ale tak teraz jsme vo fáze, že ne, si ale... znovu nadobudá tu dvoveru. Znovu nadobudá, ale vy jste teda pěkná maminka, čili vy ho šmírujete, i když jde na záchod. Ještě kontrolujete chudáka, když se vrací ze záchoda, jestli má ten mobil, co říkal, že nemá. Ano. Čili vy říkáte, že je hodnej, ale on chudák se asi bojí. Nie, myslím si, že nie. No, myslíte si to, no, ale teďko znovu se snaží nadobydnout tu důvěru. Ano, ano, a stále se má pýtat, že či už vlastně no, je na té cestě. No, takže se ptá ráno, jestli může vstát vůbec, ne? Ne, já nejsem až taká prísná. No, tak teď jste to popsala, tohle mě... No, chcem být jen zásadová, jako tak, když povím něco, tak to musí platit potom. Mám s tím já obrovský problém, protože já mu dám nějaký zákaz a v tom momentě no, bych to vzala zpět, ale... když dáte blbej zákaz, tak ho zrušte. Řekněte, víš ano, co? Ano, je pravda, že člověk si musí ten zákaz rozmyslit. Klidně choď na hajzl s telefonem. No proč ne? Ale je hrozné, že keď malému zoberím ten mobil, tak on zrazu nevě, co má robiť. A to se možná zdá jenom vám. Nezdá. A třeba si dopisuje s holkou. Mají rád a vy mu lezete do toho vztahu. Ne, on je teraz vo fáze, čo jste holiek, že děvčat, že všetko nějaký prejav lásky je fuj. A to říká vám, mně bylo taky 10, to je velmi intenzivní období poznávání. Ale vám dělá, aby od vás měl pokoj, fuj, mami, o čem to? Ale já mu to doprajem, samozřejmě, jako to nejde. No to ještě, abyste mu to nedopřála, ježišmar. No ne, ale je to takový, jako nemůžete na něj být tak upnutá. Jsem. No jste, tak kontrolujete ho, když jde na záchod s mobilem, že jo? Máte plno takových představ o tom, co všechno má dodržovat. Nech toho doma by měl mít úplnou svobodu. Když jsem mu zakázala, aby měl ten mobil, tak chvilku teda nevěděl, co má robiť, ale potom jsem našel program a strávil jeden krásný den a byl velmi spokojný. Byli jsme spokojení všetci. A teď prosím vás tady k tomu Fragile, to, což je ohromně zajímavá kapela, že jo, ona, to jsem ani nevěděl, že už je asi 11-12 let, ale vlastně známá hodně v posledních 3-5 letech. Tak.
No a vlastně taky, že jste vystupovali společně s panem Millerem, ale na druhou stranu je to zajímavé taky proto, ono jste se taky zdokonalili, vy jste byli dřív jako vokální skupina, která zpívá a kapela, a teďko už tam máte i tyhle ty, vlastně, že už umíte i ty nástroje a ty... Tak ano, tak za těch 12 rokov je pravděpodobně, že se zdokonalili, a máte velký úspěch, že jo? Kdekoliv vystupujete. Máme na Slovensku naozaj, máme už velmi jako velkou základňu fanoušikov. A už se tam dokonce musíte některý sem koukat střídat, že? Protože to nestíháte. Ano, už se to nedá, hej. Už se to máme nedá. Svojich. A kdybych tam chtěl nastoupit? No, tak byste musel prejít konkurzem. No dobře, no, tak to je věc dohody, ne? Takovou zkouškou, že či na to máte. Tak jestli na to mám? Ano. No tak já bych tam nechtěl být tahoun, jako. No, ale musíte se zapasovat tam přibrukovat toho, někde musíte... bokem, jako. No ale to přibrukování vyžaduje určitou no, ale tak já bych chopnost. Něco... No jakou? No. No abyste se věděli zapasovat tak, aby to byl krásný souzvuk, lebo kdybyste si len tak brumkal. Tak pozor, souzvuk je něco, co mě jde. Ano? No tak v tom případě... Ale já bych třeba dělal nějaký bum, baramba, bum, baramba, nebo něco takového. Bum, baramba? Třeba, no já nevím, no tak jako já vám ukazuju, že to není problém, jako. Aha. Nebo buba, buba, buba. No co by tak, bylo potřeba, tak, jako? Tak museli byste jako mít nějaké vlastně to... hlasové možnosti, samozřejmě, lebo tam vlastně robíme len bum, bumba, bumba, ale každý z nás... Ježíš, tak mě nechytej. Tak co tam zpíváte vy třeba, no? No takový nějaký, takovýhle popěvek mě řekněte. Já nevím, bože. No nějaký popěvek, tam se to střídá, já to pozoroval velmi pečlivě. A některý teda dělají úplně dokonalé nástroje, to je ano, jako fantastické. Já to nevím. Já nevím. Co nevíte? Já nevím napodobnit tak nástroje. Ne, já taky ne, já no. Jsem tak jako vy zpěvák jenom, ale... jako máte tam nějaký popěvek v nějaký písničce, kde jenom tak no, jako... V všetkých no, tak mě nějaký zaspívejte takový, jenom ten, tu ukázku jako. Bože, ale vůbec si teraz nespomenem ani na jeden. Tak budete za chvíli zpívat, ne? Ano, teraz ma napadlo len ú a to je strašné. Co vás napadlo? Ú. No tak, ú. Ale musí to ú, ale to ú musí být vlastně přesně tam, kde má být. A no já ho tam šoupnu. Vtedy, keď to má být. Kam no. Mi řeknou, tam ho dá? No, to není právě také jednoduché. No tak ho dám níž, vejš, bude to zajímavý. No. Právě, že níž a víš, jako... No, ale tak jste si vzpomněla, děláte. Tu, já, tu, já, tu, já, tu, já, tu, já, no, to dáme. Já. Já hledám něco, kde se nemusí učit texty. Zkuste toto. Tu, já, tu, já, tu, je vysoko na mě, ne? Tu, já, tu, já, tu, já, tu, já, tu, já. Ještě níž potřebuji. Tu, já, tu, já. Ještě, kousek. Tu, já, tu, tak. Tu. No ale zpívajte, no. Tu já, tu já, tu já, tu já, tu já, tu já. Vy lítáte nahoru dolů, hele, tak. No veď ano, veď to není len jeden tón. No dobře, já si trénuju ten jeden, ne? A pak dám druhý. S vámi by to bylo na dlho. Tak to můžu potom klidně vyzkoušet. No tak to vyzkoušíme za chvíli, jo? Dobré. Soňa Norisová.